Takže čau dámy a pánové, dneska si natočíme reakci na Tadyho. Nejspíš budou hrát nějakou schovku, ještě jsem to teda neviděla. Králíček bude hrát schovku s náma? Je. Takže budou hrát schovku. Čau, Stáňo. Co to dělá, Stáňa? Se mazlíš takhle s telefonem? To znělo dobře, že se mazlíš s telefonem. Operace. A teď se lep. Jo. Proč má Arielka kytaru? Co to je? Kde jsi ji vzala? Tálička, Řekla bych, že se trošku má ještě naučit na tu kytaru, ale dobře. Ahoj lidi, to je Arielka. Ahoj lidi, tady je Tary. Ještě je tady Kajeka. A králík se bude schovávat s Ariánkou. Dneska tu máme schovku v našem baráku, další díl. Dáme si kámenušky papír, kdo začíná. Kdo vyhraje, tak se schovává první nebo piká? Skofá. Dobře, takže kdo vyhraje v kámenušky papír? Au, jsem se praštil do mýho malýho Ariánka říkala skovává. Dobře. Nebudu se vyjadřovat. nosu. To není malý. Máš pravdu, prostě kdo vyhraje, tak se schovává. Malýho nosu. Nůžky, papír, teď. Já jsem přestříhal kámen. Dobře, Ariánka vyhrála, takže se schovává. Tak jo, počítám do 30. 1, 2, 3. Já ležím na špinavým koberci v mým merčovým tričku, takže moje tričko bude No fuj. Jo a lidi, dávejte si bacha, teď hrádí žloutenka. celý špinavý od drobků. Ne. Prosím tě, ten koberec je čistější než ty. 30, už jdu. Jdeme hledat můj... Že je koberec čistější než tady? Je to možná pravda, když je chlupat... Já to neumím vyslovit. Chlupatá špinavá opice, nebo jak to říkají. Mý milovanou dcerušku Ariánku. Ta bude určitě v lítačce na fotbal. Tam by se úplně nevlezla, ale dobře. Není tam, jak to? Že by se schovala sem, do technické místnosti? To by bylo jasný, že se sem schováš. Už jí má asi dost vyhlídlou. Nevadí, teď pikáš ty. Já jsem tě za prvý neslyšel se tam schovávat, za druhý si nekašlala, ale měl jsem takový pocit, že využiješ naší nejlepší schovky a to je tam, kde je kotel. Ale ten, kdo se tam schová, tak tam musí pikat. Jo, tak na tom místě budeme pikat. Dobře, domluveno? 1, 2. Suší rohlíky. Zapiko, nesmí někdo vstát, jinak nebudu hrát. Už jdu. Ještě, že tady není koupelně. Vůbec. Tady jsi. Jak to, že jsi mě našla? Já se tě našla. Proč mě Jak to, našla? že tě našla? Jak to, že tak rychle se teď hledáme? Řekni mi, jak jsi věděla, že jsem tady. A ještě Jak tam stojí na tom parapetě a ta Ariánka je tak Ariánka je tak vyděšená. já jsem viděla tady něco červeného. Já jsem ti to říkala. Cože viděla? Červený mám přes to sklo. To není možný. Zas tak moc červený můj merch není. Najdete ho na tadyshop.cz. Parkour! 1, 2. Jde za ňufíkem. To je moje skrýš. A co ňufíku, musím se přece někam schovat, ne? No jo, Ariánko, to máš pravdu. Lepší, než kdyby se tam schovala ta smradlavá opice. Jo, tak smradlavá opice. To by se tam vůbec nevešla, tak už nic musí být ticho. 18, 19, 20. Proč počítám rohlíky? 30! Už jdu hledat Ajku. Kde by mohla být? Tohle není Ajka, nebo jo? Tady se schovala Ariánčka. Ne, tam se schovává Eliska. Tady taky není? Ty kráso. Co, tady na živých taky není? Počkej, proč tam Stáňa začala stát? To je podezřelé. Že by si ji takhle prodala? Ne, to není. Tak počkej, to mě radši. Tohle fakt
by byla za dveřma? Jak to, že... Ty říkáš, že se nikdo neví. Prank. Cože, nešla náhodou ven? It's a prank tady. Nufiku, řekni mi, kde je Arianka, prosím tě? Tobě řeknu takhle na kulový. Počkej, já se podívám sem. Ne, to ne. Napadlo se sem podívat. Mám tě. 1, 2, 3. Ta Stáňa. Já budu do kufru, do auta. Za pekou nesmí někdo vstát, jinak nebudu hrát oudu. Taky ne, tady vůbec nemůže být. Potřeba kufru. Uvidíme. Snad mě nenajde. Tak jdeme. Co třeba v kufru? Dobrý nápad, Ariánko. Už ho máš taky vyhlídlýho. V autě jsem se ještě nikdy neschovával. Aha, tak nemá vyhlídlýho. Mám tě. Ty jsi spustila nějaký alarm? Ne, Jak to, že víš, že jsem tady? viděl jsem asi kameru, ne? A otevřený dveře. Otevřený dveře mě prozradili? Tak se to vypne. Jo, to je moje auto. Já myslel, že to hvízdají tady sousedi. Já jsem tak hloupá. Opice, to není ani možný. 1, 2. 30. Už jdu, Arianko. Nebude třeba v garáži? Už jdu. Napadlo teď. Vůbec neřešte ten bordel v naší garáži. Dobře, co tady všechno má? Nějaký pruty, sedačku, vánoční věci, kočárek. Jo, to je pro Elísku všechno. A nebo z těch jeho šílených nákupů, který jsou fakt šílený. Nemá tu motorku, kterou si tehdy Arianka koupila, jak jí s ní jezdila na tom tady kempu. Jako vůbec to nehroďte. A možná je Arianka v nějaký z těch krabic. Ale pokud bude v nějaký z těch krabic, tak ji nikdy v životě nenajdu. Nikdy. Arianko, kde pak jsi, ty broučku můj? Tady není. Ale tady jsou rozsvícený světla, jak to? Není. Ty kráso, kde by mohla být? Ňufiku, poradíš mi prosím tě? Jí, opice, už jsem ti jednou říkal, že ti radit nebudu. Já mám Arianku moc rád a nebudu jí zrazovat. Ňufiku, já jsem to jenom zkusil. Tak Tak nic. to bylo roztomilý, ale jak mu tam tady přidává vždycky ten hlas, tak to není tak OK, ale ten ňufík je fakt roztomilý, to musím uznat. No, Ňufik mi neporadí. Není tady. Jediný, co mi dává smysl, je, že Arianka bude v patře nahoře. Že by byla Arianka u sebe v pokoji? Ajko, jsi tady? Ajko? Já jsem vlastně úplně zapomněla, kde je, jaký tak dlouho hledá. Ty kráso, opravdu tady nikde není Ajka? Já už začínám být dost zoufalej. Že by byla tady v pokoji? Halo, Ajko? Tady je Ajka. Ne, Tady to je obrázek. Nepoznáš obrázek od svý dcery? Jako je to obrázek Arianky, ale není to jeho dcera. počkej, tohle je jen fotka. No, vždyť jo. Co tady? Že by byla v myší tíře? Halo, tady je to zaházený tolika věcma? Si děláte srandu, ne? To není možný, že není ani tady. Já ji asi nenajdu. Podíváme se do naší ložnice. Já vždycky, jak někdo řekne tady, tak si vzpomenu na Taryho. A vzpomenu si, že mám dělat další natáčení. Jinak tohle je moje video. Tady je napsaný dej odběr, tak dej odběr. Samozřejmě ale i like. A jmenuji se Mirinda, to všichni snad víte a budu se těšit na další reakce. Co? On nikdo není ani pod naší postelí? Tak já vůbec nevím, ale jako reálně, kdyby mohla být už. Čau kámo, co pak? Ahoj. Já na... Fanoušci mu ruší video. A nechápu, proč je tam ukazuje. Třeba nechcou být vidět na videu. Táčím akorát video, hledám Arianku. Stáňo? Aha. Fakt tam není Ajka? Není. Nekecej. Ona je dole? To si děláš srandu. Hele, já jsem teď našel fanouška na ulici před barákem, jak se fotil s barákem a vlogoval. Ajko, já tě nemůžu najít. Co? Taky ne.
Já už fakt jsem zapomněla, kde je. A jo, tady je. Vyhrála jsi teď. Ty jsi měla Jo, tak tady. To jsem měla plánovanou celou dobu. Celou dobu. Srandu to dítě. Vlád. Nedělá si srandu. Když tam byla, tak se nedělá srandu. Schovám se na náš balkón. A zatáhnu tohle. Dobrý nápad. Za piko, nesmí někdo vstát, jinak nebudu hrát, už jdou. Snad mě tady nenajde. Možná bude tady někde dole. Že to je taky není vlastně. Možná bude v mém pokoji. Musím vyhrát tuhle schovku. Musím prostě. Přece jsem rodič, jsem lepší, zkušenější. Stěže to není. Tak to kdyby slyšela Ariánka, tak ho fakt zabije. Nebo já nevím, co s ním udělá, ale trošku jakože drží dítě, ne? V koupelně není. Už je celkem zima, já tady mrznu. Já ho slyším. Mami, pomůžeš mi? Já ho slyším. Mám tě. Ne. Bylo otevřený okno, slyšela jsem tě. Kde jsi mě slyšela? Tady. S Ariánkou se nedá prostě vyhrát schovka. Už je konec videa. A kdo vyhrál? Jsem měla nejlepší zkovku. Já jsem tě hledal nejdelší dobu. Takže jsem vyhrála já. Jo, ty jsi vyhrála. Jupi. Jsem vyhrála sám. Pro tebe. Děkuju. Je. Mám plakat. Ukáž, ty máš ode mě podepsaný. Tady. Jo. Jsme na konci videa, lajkujte a hlavně dejte všichni povinně odběr. Mějte se krásně. To je pravda, dejte všichni povinně odběr a vidíme se u dalšího videa. Já dneska fakt neumím mluvit. Tak čau a zatím, no prostě zatím čau.